Na nájezdové rampě z ulice Povltavská, která se napojuje na most barikádníků, aktuálně probíhá kompletní přestavba. První práce zde přitom probíhaly už v loňském roce, které pokračují i letos. Momentálně se na místě bourá a poté proběhne kompletní rekonstrukce rampy a části mostu barikádníků, ale pouze napojení. Ten most odstrojíme, odbourají se chodníkové římsy, ty budou vystavěny úplně nové. Dále bude kompletně vyfrézovaná vozovka, dojde k přeizolaci celé rampy a poté položíme nové vozovkové souvrství, nové dopravní značení. Vzniknou nové římsy, kde vede chodník i na druhé straně, kde je zádržní systém. Kompletně se také vymění zábradlí a celý zádržní systém, včetně svodidel. Stavební práce pochopitelně omezí dopravu. Rampa se ale bude vždy opravovat po jednotlivých polovinách, aby omezení bylo pokud možno co nejmenší. Vždy zachováme nájezd v jednom jízdním pruhu. Tato rampa je poměrně kapacitní na to, kolik zde projíždí vozidel, protože se jedná o nájezd ulice Povltavská směr do centra. Zde řidiči na Povltavské často jezdí do tunelového komplexu Blanka a tuto rampu využívají, dalo by se říct, méně, než má samotnou kapacitu. Objízdné trasy nařízeny nejsou. Samotné bourací práce začaly už 8. ledna tohoto roku. Nicméně pokračovat se bude ještě několik dalších měsíců. První etapa bude končit 24. března. Na to bude následovat etapa od 25. března do 9. června, s tím, že samozřejmě pokud práce budou dobře pokračovat a budou ideální klimatické podmínky, protože my i teď tím, že pracujeme v zimním období, tak počítáme, že musíme vyčkávat s některými pracemi na vhodné klimatické podmínky, tak by se tento termín mohl zkrátit. Na místě platí střední míra dopravní komplikace, tedy žlutá, zejména v čase dopravní špičky, proto počítejte se zdržením 10 až 30 minut.